že je debil, tak že má prostě lepší věci než ty, no měl ses prostě líp učit, no. Zahazovat s náma nikam, no. Mě to asi ve finále baví, ale mě to prostě baví, ale je to takovej, někdo si dá prostě k pivu klobásu, někdo si dá prostě k pivu chipsy, já si dám prostě dneska k pivu vás, asi tak. Přesně tak. A je sranda, že tady je 40 lidí a pořád se tady střídá jenom dva lidi. Láska všem a tam makinka. A to je všechno. No a zase, vidíte, makinka, no, tak zase, no. Každopádně děkuju, že mě zná každý internet, no. Proč chceš furt strážit se na okno? Abych mu řekl, co to je za dezoláta z očí do očí, aspoň přes ten display, protože chápu, že se se mnou nesejde, protože to je troska 60-kilová, když mi bys mohl samozřejmě namátili, to je jasný. Kdyby tam, když tam teda přijedou tři auta, to je jasný. Ale my už víme, kdo to je, dostali jsme o něm informace, víme, co to je, a tak, 40 lidí se s tebe dělá sami nic jiného. OK. Že bych se trefla do živého. No, nevím. Pojďme tě hlavně lajkovat, pojď. Pojďte lidi lajkovat, pojďte. Ať je tady víc lidí, zase ze mě bude dělat prdel. Ale Ilomet zveřejníme a ve finále možná dneska hodím klidně na TikTok, jako to ve finále zase tak jako světoborný asi není. Láska všem, pojďte mi nalašovat s ním, to je úplně v pohodě. Každopádně nezapomeň na to, že už to tady pár lidí dělalo. A že se to zase nepovedlo. Protože abys něco nahlásila, tak tomu musíš mít důvod. A ty videa, co tam teďka jsou, tak samozřejmě už jako nahlášený byly. Vždycky jsme se odvali, vždycky to bylo fajn. Vlatné náhledy SRO, ale když tak mi napíš nějaký ten, napiš mi nějaký odkaz na YouTube, a se zítra ráno můžu podívat. Že sranda. A se můžu pěkně zbudit a dám si snídaní tak za 6 stolek. Z Bagueterie Boulevard. To je pěkná reklama, ne? A pohoda. Víš si nemocný, když pořád mluvíš v množném čísle? Ale nejsem nemocný, to, že jsem na kameře vidět jenom já, tak samozřejmě jsem vidět jenom já, protože jsem asi nejhezčí, nejsympatičtější a vy mě nejvíc milujete. Ale je nás samozřejmě víc, jako za těma kamerama, jako tenkrát za tou arelou. A samozřejmě Max, jestli se na to budete ptát, Max už náma nedělá. Max náma dělal, ale Max mě okradl nějaký peníze a s Maxem už se nedělá. Tupí, chudí, bez vzdělání a bez peněz. Já si myslím, že ne, Kristi. Já si myslím, že právě naopak. Jako. Já si myslím, že každý, kdo má mindset trošku nastavený jako já, tak mi asi rozumí. No. Přesně, Olinko, máte pravdu. Nebo máš pravdu, já ti budu mé tykat. Což na TikToku, proč bych to měl tykat. Ne, určitě ne, já jsem tady nazval pár lidí. Já si myslím, že každý člověk se samozřejmě dává do nějaké jako jiné skupiny a každý ví, do jaké skupiny patří, bohužel. To, že ty Kristý... vlastně jako... Nevím, co bych jako v tobě řekl, ne? Kdo ti to asi závidí, ale já si myslím, že spoustu z vás. Peníze jsou prostě svině, ne? Kdo má peníze, tak má všechno. Tak si pust pak záznam. OK. Asi neudělám to, asi to, ale asi takhle, upřímně, asi to neudělám, ale OK. Tak mám na práci ještě něco jiného. A ne, není to chlastání piva.
My jsme dneska poslali Adéle peníze. Jen hlupák se jimi chlubí. Ne. Jenom hlupák je neumí vydělat. Přesně jako seš ty, Veveruško. Jenom hlupák je neumí vydělat jako seš ty. Takže super názor, že lidi, co mají peníze, si musí chodit oblíkaný jako jste vy. OK. Já teda ne. On na sebe dneska hadry za 16 tisíc a co? V peníženci mám to, to už se vám teda ukazoval. Děkuji. Mám to. Ale Fede, to mě taky zajímal. Troska. A v peníženci mám to, co vy máte na celý měsíc na žrádlo. A to tady dneska nechám. Nebo ne dneska tady, ale že si koupím taxíka domů a objednám si, já nevím, KFCčko, Mekáč, to my tady v Praze všechno máme a pohoda. Veveruška, beru víc než ty blázne, ani kdybych se tím nechlubil. Říká spousta lidí, ne? Ve finále máš profil, ty vole, Veveruška, vole, a nemáš tam ani svoji fotku, ty vole. Si ty peníze vem a běž na nějakou operaci na ksik a píš se za sebe nestyděl. Ty víš, co má kdo v peněžence? Já si myslím, že jo. Stačí vidět ty niky a vím to. Namažte se Pavlínu pořádným trénem. Kolik máš, ukáž, jinak nikdo nevěří. Už jsme to tady ukazovali. Peníze jsme se chlubí jen co má hodno. Prosím vás všichni tyto, pane, pan nejlépe ví, jak utratit 16 000 korun. 16 000 korun? Jako myslíš za ty hadry? Jo, to jo, povím, no. Ty těch triček mám doma 20 dosy, no. Ty těch krtě jsem mám jenom jedné, ale protože jsem se to hodně oblíbil. Jinak nosím krtě si od Nike. Mám jich doma asi 60. Kupuju je ve Fashion Areně tady v Praze na Hostivaři. To je myslím Praha 15, nebo co to je. A jedny stály asi, já nevím, 600 korun. Ale tak, ale teď jsem si docela oblíbil. Ano. My rodilí Pražáci za tvůj typ náplavení strašně stydíme. Já si právě myslím, že Marty a ne 007. Tak ty bys měla být asi, já nevím, ještě jednou, my rodilí Pražáci za tvůj typ naplaveným strašně stíníme. Ty vole, já ti to kámo, ono má je dám jako na okno, ono má, já ti to tady lidi můžou přečíst, ale jako naučen jako psát, ty vole. Podle mě jsi někde ty vole z Olomouce, ne? Z Olomouce, ty vole. Kde máte 300 tisíc obyvatel, ani nemáte, ty vole, máte kolik? 30 tisíc, ty vole. Víš, Olomouce, ty vole, blázně špinavý, ty vole. No tak jako utratit, ale každý ať utratí jak chce, jako 16, proč se tady bavíme o 16 tisících, ty vole. Jako to, že já mám na sebe dneska autově 16 tisíc, neznamená, že se budeme mluvit o tady těch penězích, jako. To tady dělá lajkovatel, jako, pojďte jako, potřebuji nějaký peníze, potřebuji si koupit asi nějaký hadry, jako. Pojďte mi poslat nějaký dárky. Kolik je hodin? 20:10. Ten je typ jako lofas, akorát pohádky a myslíš si, že lidi na sebe. No, Veveruško, já si myslím, že jsem, takhle, já jsem tě vlastně jako nenasral, ale ve finále, jak dlouho vysíláme, 20 minut? Veveruško, jsi tady 20 minut a tvůj čas, tvůj život, který teďka uběhl, 20 minut, jsem teďka dostal já, tvůj pozornost, tak asi tak. Co já víc potřebuju? Nic. Já přesně potřebuju, Veveruško, tvůj čas. Potřebuji přesně váš čas. Tak jako mnoho teďka tady všichni dáváte. Váš všech 40 lidí. Nebo ne 40, dejme tomu 20. Myslím si, že 20 lidí z vás jsou tady fanoušci, ale OK.
který mají tady stejný mindset. A Muchomurka mi se hezky, ale ty bez zasmíru nahradí, to úplně jedno. Jestli vás tady 39 nebo 55, to úplně jedno. Veveruško, když to tak je? Když to tak je? Proč jsi tady? Protože mi dávají svůj čas, aby já jsem si s tebe mohl dělat prdel, tady jdu sem na pivku. Za chvilku půjdu zaplatit, dám si ještě dvě pivky, dám si čtyři piva, půjdu do píči, zaplatím a ve finále se na tebe nespomenu. Ty na mě budeš myslet dneska celý den, možná ještě zítra, jak jsem se nasral. To bylo takhle, jak jsem se nasral. Jak ty ses nasral na mě. Takže tak. Veveruško, tak ahoj, ahoj. A to je teda škoda. Ahoj. Veveruška asi závidí hodně, tak už asi odchází. Už se asi hodně nestala, nechce nás zítra myslet. Důležité je, jestli to někdo nahrává a dá to na YouTube. Já si myslím, že to nikdo nenahrává, proč by to někdo dělal. Já zajímám jenom tady 30 lidí, vole. A platím si jejich čas, ty vole. Já potom netoužím. Takhle, toužím, ale aby to byl někdo pořádný. Tak Petruš, musíš pořádně začít lajkovat, ale že? Mě to strašně baví lidi, ale strašně. Pojďte lidi, pojďte lajkovat, pojďte, dáme tisíc lidí, pojďte. Teďka budeme lajkovat s váma, pojďte. Pojď, Petruš, tak ale dělej, jako, tak pojďte, píšeš hovna, jako. Já nejsem jako strážce, že bych tě teď hnedka bloknul, jako. Proč bych to dělal, jako? Blokovat, víš co, když bych to blokoval někoho, kdo má 300 sledujících, tak nám se nechce. Petrušo, pojď, pojď lajkovat. Taky pravda, no, potřebujete. My je máme na kartě v nemovitostech, ne v kýtesech a pár korunách v MDZN. No určitě, Pavlínko, vy tak vypadáte na to, že máte peníze, že jo. Kolik vážíte, stečno, 70-80 kilo? Jo. Takovýhle lidi ty vole píšou komentáře na tom, na TikToku. Jsem z toho zase mé v píči, ty vole. Mé v píči z toho, co tady zase tady lidi mé blijou do komentářů. Masakr. Řekl Burst. No. No, ale Burst, který má 2 metry a 120 kilo, ne?
efekt asi žádný, že? Tady chodí cvičit každý den skoro, no. Dneska jsem teda nebyl, včera jsem taky nebyl, v neděli jsem taky nebyl. A dneska vlastně za den lidi, vůbec nevím. Přesně, takový lidi streamujou na TikToku. Protože mi to prostě baví. Mi to prostě lidi baví, mají urážet, mají chudý lidi. Chudý lidi, co mají chodit do školy, já třeba nenávidím studenty, jako. Nenávidím, do srdce. Aby šli na moje lopaty, aby šli kopat na moje díry, ty vole. Prošlo mi to bylo vědět. Pak tam ještě něco hezky dneska napsal. A co k tomu ještě můžu vyjádřit? Pak to je nějaký debilismus. Taky jsi byl student. No, to sice jo, no, ale já jsem Darth Vader, ty vole, kámo, ještě žiješ? Ty ještě žiješ? To kolik je? Ty jsi můj Gandalf, ty vole, to by je kolik? 300 už, ne? Tam jsem byl tak maximálně na vysoké škole, že jo? To tady z vás asi nebylo, já nevím, 90%, jo. Na vysoké škole, jo. Já jsem student byl, já jsem na té vysoké škole byl. Já můžu říct, že nenávidím studenty, protože já jsem tam byl. Ale víte, co, tady máte dvě bíjučáky skurvený. Asi těžko, jo. Je to potom mindsetu, lidi. Pak je s tou vědomit, jo. Potřebujete peníze, ty vole. A peníze neuděláte tím, ty vole, že tady budete strávit čas teďka se mnou, ty vole. Teďka vysíláme asi půl hodiny, nebo vysílám. Půl hodiny. A půl hodiny tady se teďka se mnou. Maj běžte. A běžte, ty vole, vydávat peníze, ty vole. Za půl hodiny jste mohli mít vydělaných třeba 200 korun. A tak to je, lidi. Jo. Potom to je. A ne, že tady budete trávit, vole, půl hodiny teďka se mnou. Tak říkáte vy prostě s nezajímavým debilem, ty vole. Arrogantním pičusem, ty vole. Tak asi něco jiné, takže... Mně to jedno, sedím na WC. Ale kámo, dobrý, ty vole, dobrý. Takže vy vyděláte, vole, 15 tisíc, ty vole, pokud jste v Praze, tak 30-40 tisíc, ty vole, stačí vám to, vole. Dáte, vole, 20 tisíc, vole, dáte 20 tisíc za nájem a jako a zbytek máte na život, tak si to užívejte. Ale pokud nejste debilové, tak prostě chcete víc, ty. Byl jsem student Darth Vader, ano, a dodělal jsem vysokou školu, ano. Já jsem studoval v Praze. A ukazovat vám určitě papír asi nemusím, ne? Tak jako 6 firm za 3 roky, no, přesně, no. Přesně tak. Přesně, hele, můj papír z vysoké školy mlze. Proto si hledal někde u ochranky s Maxem. Určitě, ty vole, proto jsem hlídal s Maxem u ochranky. Ty piče. To je masakr. Masáru na vysoké škole. Bych možná mohl zaplatit, ne? Nějaký dárek. Aby měli nějakou fasádu. Řekni název školy, šup. Ale studoval jsem ekonomku, jsem ekonom. Jako pan Klaus. Dokaž to, já jsem ING a těž mám vysoké školy až 3. No dobře, ale ty jsi Slovák. Ty jsi Slovák, já jsem Čech. Kde víc, Čech nebo Slovák? No Čech ne. Česko-Slovensko. Co bylo první? Česko nebo Slovensko? Česko. Ne, kámo, teďka si dám prdel. To bylo samozřejmě vtip. Takhle jsem to nemyslel, ale prostě musel říct, já se omlouvám.
a to se jako omlouvám úplně upřímně, nemyslel jsem to takhle, nemyslím si, že někdo je jako víc nebo míň, to si určitě nemyslím, ale Češi, Slováci, nebo Ukrajinci, nebo Rusové, nebo Američani, to je jedno. Jo, teď jsem to trošku ztratil. Za to se omlouvám, za ten vtip, to byl vtip, jo? To nebyla pravda, jo? To bylo fakt jenom, to byl jenom vtip, jo? Myslím si, že všichni jsou si rovní, jako lidi. Myslím si, že i zvířata a všichni, jako. Třeba myslím si, že lidi jsou mnohem větší prasata než zvířata, protože zvířata zabije jenom protože mají hlad a lidi jsou prostě hovada. Jo? Tak, teď jsem to zase ztratil. Jo, tady české knížectví. Jo, přesně tak. Ale samozřejmě jsi prostě čobol, ne? Tak to prostě je. Ale Maki, a ty jsi odkaz, ty jsi z Prahy. Abys viděla. No, ekonomku v Praze, no. U hlavního nádraží. Matinko. To si budeš vidět, ne? Jaký máš titul? Ale titul... Co to je vlastně titul? Jo, aha, to je vlastně to, co dělám, když mám vysokou školu, že? Já jsem tady rychle něco vymyslel na ně. Titul nasírat lidi, jako jste vy. Dezoláti, dezinformátoři a chudáci, asi tak. Ročník 90... Já jsem takhle, můj ročník je 97, ročník, kdy jsem tam byl, tak počkej, tak tím musím teda spočítat, musím se na to vzpomenout. To bylo, dobrý nevíče titul. Ty jsi to nepochopil, tedy byl, že to byla prdel. No, to je přesně takový ten člověk, ten dezolát, co vydělává 15 000 korun a musí kouřit marky, protože nemá na Marlboro. Ještě jednou, počkej, co to bylo? Co to bylo za otázku? Ročník. Ty tu dezoláta ubožák, konečně, pravda. No, to jsi ty, Makino. Tak řekni titul. Řekni titul. A čí titul? Jako Pardubic? Nebo Sparty, nebo čí? Já si nebudu říkat svůj ročník, protože to je veřejně dostupné a nechci, abyste se na to koukali. Lidičky. To je nějaký GDPR, ne? Co? Prej, jaký mám titul, ty vole. Jsem prostě vyučený ekonom, ty vole. Jsem prostě vystudovaný ekonom. A co vy na to, lidi? No, ne, abychom dneska mohli udělat nějakou soutěž. Ahoj, jsem matka, mám základní vzdělání, tak jako většina mých diváků, jenom podpínám. No a... A dneska přemýšlím, jestli si mě koupit vejce, anebo mouku. Titulu je plno, přesně tak. Prý vyučený z toho, protože jako... Vyučený nejsem. Já mám základní školu. Já mám moje základku, lidi. Já mám moje základku, vyučený. Makinko, děkuju za tvůj čas. Děkuji. Štěnice domácí, hele, ty jsi štěnice? Hele, štěnice, pojď mi něco hezkého napsat. Třeba... Kolik utratíš za měsíc? Nebo takhle, miluješ mi štěnice? Miluješ mi? Napiš mi to. Přesně, Řepina už má stream, tak utíkejte. Počkejte, my vlastně můžeme poslat Řepině na stream. Tak přijde sem, Řepina.
Nebo šám to teda Řepinka nechce jako vzít, jako Řepinka se bojí zase argumentu. Posíláme tady 150 žádostí. Počkejte, to ještě pošlu tady přes to. Aha, Řepina se mě asi zablokovala. No to je škoda. Ale Dartsport, pojď na to, pojď na okno. Pojď, kámo. Miloval. No konečně Dartsport. No nazdar, Dartsworde, ty vole. Čau. No nazdar. Řekni mi, jak se máš. No jo, jde to. Mám dovolenou. No, takže asi tak. No každopádně zdravíme Makinku a její čas, ty vole. Makinko, kolik ti mám poslat, když tak na auto za tvůj čas? Kolik to bylo? 20 korun? Já si myslím, že Makinka vypadá tak na 20 korun za hodinu. Makinko, zdravíme tě a čau. No a co jiného, Dartsworde? Takže Adéla už jasný, že jo? No Adéla to už přestala, ne, vysílat. Dneska měla stream, asi mi poslala svůj vystavku. No to jsou nějaký ty brigády její, že tam jenom se objeví a zaspívá, všichni odejdou, tak to vypne. No to jo, to je sice pravda, ale pořád tam má 2000 lidí, že jo? A tak to většina, to jsou stejně hejtři. Jasně, ale dneska si vydělal podle mě pěkný peníze. Tak musí začít zpívat, to běž mi taky 2000 lidí. Určitě. Já to totiž strašně potřebuju. No. No a co u tebe novýho, jakoby, za tu dobu? Co ty vlastně děláš dát mě? Já pracuju v nemocnici. V nemocnici, jasně. Takže a ty jsi z Prahy, nebo odkud jsi? Já jsem z Prahy, jo. Jo. Takže to si pamatuješ, když se stala ta katastrofa na té univerzitě? No, to si pamatuju. No. Jo, díky. A byl jsi v práci, nebo ne? Byl jsem v práci, no. Tři nám přivezli. Tak to byl masakr, ne? Hmm. Ale já mám kamarádku, která vlastně u toho byla. Vyprávila mi to. A kámo, já jsem byl v Afghánistánu, to není žádný tajemství. Byl jsem tam dohromady rok, vlastně na dvě mise. A kámo, to, co mi ona vlastně vyprávila, tak kámo, mi to vlastně nebylo vlastně ani trošku příjemný. Byl to fakt jako masakr, kámo. Jo, že on tam vlastně přišel a ona říká, no prostě byl to fakt jako hnus, jo. Umřela tam vlastně její kámoška. Jaký máš názor na tu policii? Myslíš, že se zachovala dobře nebo špatně? No tak zachovala se v rámci jako možností. Tak jako co měla jinýho dělat, jako tam měla to předpokládat dopředu, nebo jako prostě no, někdo zavolal, že ta se tam střílí, no tak přijela smůjce. Policie snad o tom jako věděla dopředu, nebo to jsem jako by viděl já jako na stránkách. A takže někdo něco napíše jako na internet, tak jako tak to neznamená, že se to hned udělá. A on to psal v ruštině na nějakém ruském webu, ne? Jo, to nevím. Tu informaci nemám, to nevím. No on to snad psal jako v ruštině, no. V ruštině, takže asi na nějakém ruském webu, no. To asi jo. Protože se tam vychvaloval tam nějakou atentátnici z Ruska. No, jasně, no. A teď jako mě hlavně jako zarazilo, že jako on s tím kulometem nebo co to měl, tak on s tím jako prošel normálně kolem vrátnice jako v pohodě, no. No takhle, on měl samopál, takhle, pochopí jenom kdo prostě se v tom trošku vyzná. Byla to samonabíjecí puška, jo, jakoby, ale to je jedno, prostě samopál pro vás, pro lidi samopál, jo, no. prostě zbraň, která prostě střílí, já nevím. 25, nevím na kolik zásobník, dejme tomu 30 kulek prostě najednou, jo, ale prostě bylo to šílený, jako bylo to šílený a já si pamatuju, že ten den, to byl myslím prosinec, 21. nebo kolikátýho se dostalo tady ta katastrofa. No, s Vánocema. No, a já si pamatuju, že tady vole nad Prahou vole lítaly vrtulníky, různý vole sanitky, tohleto,
A říkal jsem si, ty vole, co kurva je? A přijel jsem, vole, doma domů, na Prahu 10, zapnul jsem si, vole, zaparkoval jsem auto, doma jsem ho dal, vole, do nabíječky, vole, to taky trvá nějakou dobu. A ty vole, přišel jsem nahoru po schodech, pak jsem měl zase bejtajem, otevřel jsem, pustil jsem si televizi, ty vole, říkám, no ty pičo, ty krávo. Víš, jakože ty vole, jsi vole z Prahy, jakože i ve finále ty, a pak několikrát jsem měl metrem, ty vole, za tady ten rok jsem měl třeba, nevím, 4x metrem. Já moc metrem nejezdím, jako by jde pohromadnou dopravou, rozumíš, ale ty vole, taky si říkáš, ty pičo, vole, vytáhne někdo, ty vole, samopal, tohle zbraň, vole, nevíš, už co? No tak může, no, tak jako s tím nic neuděláš, nejsi věštec, no tak. To jako někomu rupne v bedně a... No jasně no, jasně no. A ty děláš v jaký nemocnici, jestli se můžu zeptat? Ve fakultní. Takže Vinohrady. No, no takhle, ono jich je víc, jasně, ale tak jestli nám to nechci říkat, tak nám to neříkej. To je smysl asi zase, ale... No, já to nebudu říkat, oni tady, někteří mají tendence potom psát do těch zaměstnání. No, oni, hele, to jsou degeši, jako, ale pamatuj si, že 90% Čechů jsou degeši, jako, tak to prostě je, vždycky tak bylo. Jo, mají mindset, ty vole, vydělávat 16-12 tisíc korun za měsíc, ty vole, já jsou to trošky, jako, tak to prostě je. Takže dneska jsem teď měl asi 60 lidí a ve finále 90% z nich byli trošku, no. No, bohužel, no, tak, jako, tak to je, no, bohužel. A tak trošky, no tak ty jsi známý tím, že jsi byl u toho u Adély, pak tam bylo něco s těma kamerama, ne? Ty nějak, no, to nějak nevyšlo? No vyšlo, vyšlo, ale tak ono spousta věcí nebylo vysílatelných. Třeba sex, že jo? A nebo jako sex, no, tak orální sex. Takovýhle věci, ale samozřejmě... Samozřejmě my nejsme, bo takhle, my, já furt mluvím jako za moji firmu, to je jedno. Já nejsem debil, abych se nechal zavřít za to, že jsem někomu do bytu dal kamery. Proto jsme to udali úplně jinak, proto jsme dali na YouTube, vole, na náš YouTube Nic než pravda, ještě si možná pamatuješ můj profil Nic než pravda, tak jsme dali, vole, záznamy na YouTube z kamer, vole, to jsou na chodbě a jsou to moje veřejný prostory, rozumíš, jako? Jo. A jinak, Markétko, ano, moje firma, já mám firmu, vydělávám takový peníze, jako ty vyděláš za život, možná ani ne, ty vole. A to já vydělám za měsíc. Ty troubo, ty trosko. Je to, já se zase omlouvám, já jsem se asi musel trošku nasrat, ty vole, ale prostě mě prostě asi urážejí ty chulí lidi, proto já nejezdím prostě metrem, proto já nejezdím tramvajema, tady těma sračkama. Jo, protože mi to prostě uráží být prostě mezi hlupákama, mezi chudejma lidma. Mě to prostě strašně uráží, strašně. A strašně mi to jakoby vadí, strašně. Říká se, že chudoba cti netratí. Ale je to možný, ale mě to prostě uráží. Mě prostě osobně uráží prostě být prostě s debilama. Prostě s chudejma debilama, mě to prostě uráží. A vím, že možná je to trošku jako sobecký a je to možná hodně arrogantní, ale já mám ten mindset prostě nastavený tak, že pro mě, já vydělám třeba 90, někdy 100, někdy 85 tisíc za měsíc. Někdy taky 160 tisíc korun. Ale prostě mě to nestačí. Já chci třeba 500 000 za měsíc. No, to je dobrý. To je ten mindset, rozumíš? A ty, no. ty lidi ho prostě nemají. Ty lidi ho prostě nemají. A to co dělal, v čem podnikáš? Ale prosím tě, máme autodopravu. Autodopravu? Jo. To vyděláš na těch 500 000 časem? Ale časem asi jo. Každopádně teďka máme vlastně auta, který já jsem koupil, nebo takhle, moje firma, která vlastně jezdí i pro zásilkovnu, ale jezdí, dáme jídlo, dokonce jsme teďka dávali peníze, když vlastně Bolt tady po Praze rozjížděl to sdílení těch aut, tak jsme vlastně do toho investovali peníze, takže vlastně docela fajn, peníze se jako vracej, ale pořád jsme třeba na 100 tisících, jako by čistýho, víš, jakože já mám jako, jo, takže já něco jako ušetřím, jo, ale přítelkyně a tohleto máme fakt jako velký výdaje, máme jako obrovský výdaje, takže my fakt jako utratíme měsíčně, něco mám samozřejmě ušetřenýho, něco jsem ještě zdědil, tohleto, máme nějaký fondy, ale stejně jako já třeba měsíčně i s přítelkyní utratíme třeba 300 tisíc měsíčně. Jakože máme obrovský náklady, obrovský. No. Což je samozřejmě masakr, že? To je, no.
No a samozřejmě TikTok je pro mě takový to vzdílí na pivko, tak se tady prostě můžeš smát prostě chudým. Asi tak, no. A samozřejmě vždycky se ti prostě ozve debil, že jo. Vždycky ti prostě napíše komentář debil, co je doma, ty vole, nevydělává peníze nebo vydělává 15 000 Kč, jo, který prostě je troska. Jo, neříkám, že všichni jsou trosky, všichni samozřejmě se můžou nějakým způsobem snažit, ale prostě můj mindset prostě není nastavený tak, abych se prostě bavil s lidma, který prostě vydělávají tady, vole, hovna, vole, ty píšou komentáře, vole, prostě hovna. Jo, tak někdo prostě napíše nějaký koment. Jo, proč tady bylo, vole, 50 lidí a psali tady furt, vole, 2 lidi dohromady, jo, nebo 4 lidi dohromady a furt samý hovna. Protože asi zbytek prostě si asi uvědomil, že by prostě měl mít nějaký jiný mindset tady v palici a měl by si asi vydělávat nějaký jiný peníze. A stydí se za to. A nenapíšou ti komentář, ano, já jsem chudák, máš pravdu, měli bychom prostě vydělávat peníze. Nebo měli bychom možná začít třeba studovat, nebo měli bychom, ty vole, se zajímat o něco, kdy ty peníze vyděláme. Jo, já jsem taky chodil, vole, do tří prací, než jsem získal to, co jsem měl, ty vole, no to, co mám. Já jsem měl, kámo, 3 práce. Tak ty dementi, ty pičo, já se k tomu už vyjadřovat nebudu dneska, ty vole, protože bych se z toho musel se posrat, ty vole. To já si dneska nechtěj v hospodě, vole. A tak každý to má nastavený jinak, no, tak ty potřebuješ nějakých 100 a víc tisíc měsíčně, někomu stačí, já nevím, těch 30-40, no. Jo, tak určitě, jasně, ale pak tady ty lidi prostě píšou, ty vole, hovna prostě, no. A mi to vlastně jako nevadí, hele. Já si vlastně koupil jejich čas, koupil jsem se vlastně jejich čas tím, že jsem tady vlastně urážel. A ty lidi to prostě poslouchali. Vysílám, já nevím, hodinu, možná už skoro, nevím, 40 minut, a ty lidi to prostě poslouchali. Poslouchali to, já jsem si je vlastně koupil zadarmo, za 0 korun, poslouchali mě, já jsem je vlastně urážel, a ty lidi jsou teďka z toho v píči, já vlastně ani nevím, kdo to byl, a ty lidi na mě budou myslet ještě týden, jaký jsem zmrt, jaký jsem tohleto, ale ty vole, já mám úplně všechno, chápeš to? A ty lidi na mě budou tady myslet, jaký jsem zmrt, a mi to je vlastně úplně jedno. No tak jako hroty přitahujou, že jo, tak čím víc budeš nadávat, tak tím víc lidí přijde se podívat. No však jo, ale jako by říkám, no, je to smutný, ale já mám rodinu v Německu, tam je to úplně něco jiného, jako je. Můj děda má, vole, Porsche 911, vole, jezdí doma po městě, nikdo mu nezávidí. Kámo, přijde tady do Čech, do Prahy, Praha ještě dobrá. Ale přijde tady do Liberce, do Hradce, ty vole, do Plzně, do těch prdelí, vole. Tam se lidi úplně v prdeli, ty vole, já mě tady závidějí, vole. Masakr. Tak jsme Češi, no, tak. No, já teda nejsem Čech, ale okej, no. No, tak mluvíš česky, že v Čechách, ne? No, žiju střídavě v Čechách a jsem Čech, ale jsem i Němec. Mám dvě občanství, mám 2 pasy. No takhle, pas ještě nemám český, protože český pas jsem si byl zařizovat dneska a stále mi to 3000 korun, abych ho měl do 5 dnů, protože odjíždím 28. do Turecka. Takže tak, ale jinak jsem samozřejmě taky Čech, jo, to je jasné. Ale jsem samozřejmě víc Němec, no. No a jaký to je v nemocnici? Masakr, ne? Tak já dělám na interně, takže to je takový, koho nikde nechtějí, tak stačí k nám. Jasně. No a sebe... Tak, nějak nám to vypadlo.